I know someday we could finally be. I know someday we could finally be. V dnešním videu jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá tady v Americe střední škola, na kterou jsem chodil, a asi si ji můžeme ukázat. Dneska vám ji ukážu jenom takhle zvenku a jaký areály tady mají a co všechno tady vlastně mají, protože dovnitř se teď při covidu dostanete těžko a ještě v ty odpolední hodiny. Týpek tady vyjíždí z parkoviště na nějaký student a mu upadává vejfuk, nebo nevím, vole co. Takže jdem si ukázat tady areály, co tu mají a tak. Tak tohle to je jakoby parkoviště. Nic moc velký, ale je to jenom pro studenty určený. Tam nahoře je ještě parkoviště a to je pro učitele. Zaměstnance tady Greenwich High School. Pak je další parkoviště tady a příjezd pro rodiče, aby si vyzvedli děti. Tak tady to je vlastně místo, který znáte z filmů, vždycky před střední školou takovýhle schody. A vždycky tady, kde se shromažují ty lidi prostě ráno a je to docela zajímavý. Tak tohle to by byl předek školy a je kurva zima. Teď si ukážeme nějaký ty hřiště, co tady mají. Tady mají na tenis, lomeno ještě malý hřiště takhle na basket. Máme, víte, koš. Takže tady mají jedno hřiště. Pak takhle tady vedle tenisového kurtu. Lomeno, nevím, co tady je. Tady nic asi není. Vím, že tady vždycky přes léto, tak je tady voda. Strašně vody je tady. Takže hned tady vedle tenisových kurtů mají takhle skok do dálky. A normálně tartan, že jo? Akorát tady v tom skoku do dálky nemají písek, ale je to další tartan, nevím, jestli to je měkčí nějak, nebo prostě to tady takhle označený, je to blbě vidět, protože všude sníže, ale si odsaď se prostě odrazí a skočí co nejdál, nevím no, pak to asi bolí. Každopádně tady mají hodně otevřenýho prostoru všude, takže strašně místo je tady na další hřiště. A tamhle mají fotbalové hřiště, americký fotbal, dámy a páni. Pak klasicky u fotbalového hřiště, že jo, je takhle sezení. A mají u toho takovou věžičku a tam je G pro Greenwich Witches. To je jejich maskot, jako jejich logo, prostě jmenují se Greenwich Witches. Takže tohle je vlastně hřiště na americký fotbal. Tamhle máte ceduly na skore a vlastně skoro všechny fotbalové hřiště takhle mají vlastně běžeckou trasu, tartan, úplně kolem dokola. On je zasněžený, takže to je blbě vidět, ale je to tak no. Welcome to Greenwich, home of the Greenwich Central School, which is 2003 Girls Softball Class C New York State Championship. Tak tady máme sezení a vlastně hřiště na softball. Softballový hřiště. Klasika, asi všichni víte, jak to vypadá. Vlastně nějaký baseballový hřiště, no akorát to vlastně softball. No. Zajímavý je to. Vlastně jak školy tady mají vybavený takhle všechno. Takže tady v Americe máte vlastně školu rozdělenou úplně od začátku až do konce na tři části. První část je od jakoby první třídy, která tady mají, to mají tady jako školku, a takže mají školku jako první třídu a pak druhou třídu už mají jako my máme první třídu. Od školky po pátou třídu mají elementary school, od šestý třídy po osmou třídu mají junior high a pak máte high school a to je od devátý třídy do dvanáctý třídy, takže máte jakoby čtyři roky střední školy jako u nás. Akorát je to rozdělený jinak a prostě je to jako jiný systém, než máme v Česku. A potom na střední škole máte první rok střední školy, což je devátá třída. První rok na střední škole, tak jste pod názvem freshman. Potom druhý rok, což je desátá třída, tak jste sophomore. Potom třetí rok, což je jedenáctá třída, tak jste junior high. A potom poslední rok, dvanáctá třída, jste seniors. A takhle oni si vlastně rozdělují a ví, takže řeknou třeba oh, I'm a senior, nebo prostě oh, yeah, I'm a sophomore, tak oni hned ví, jakoby, jak jste vysoko v té střední škole. No a pak z
z 12. třídy. Je tady taková jako samozřejmost, většinou ty lidi, ty děti, většinou ty studenti chodí na vysoké školy a je to jako většinou prostě jdou, no. Takže tady máte střední školy, většina středních škol, tady máte všeobecné vzdělání a z toho potom jdou ty studenti na vysokou školu, aby měli nějaký zaměření, aby byli v životě asi něčemu dobrý nebo nevím. Všichni studenti, když nastoupí na školu, tak dostanou papír, takový seznam, kde mají napsaný, kde mají kalendář a v tom kalendáři mají vyznačený prostě, jaký dny se nejde do školy a jaký dny jsou svátky, což je taky docela fajn. Mám pocit, že těch svátků je tak nějak asi skoro stejně jako v Česku, protože v Česku slavíme, že jo, takový věci, které tady ne. A tady zase na druhou stranu máme Thanksgiving, Halloween a taky všechny věci, které se slaví tady a u nás zase ne. Někdy bych chtěl natočit, jak to vypadá uvnitř. Jaký tam mají ty gymy, jaký tam mají tam. Musím říct, že oproti Česku, tak fakt věnujou, dávají do toho peníze a jak vidíte sami, tak mají hřiště jednotlivý na, prostě na všechno, co tady hrajou. Uvnitř mají velký basketbalový hřiště. Uvnitř, jo, to je palba prostě. U nás ve škole v Česku tam prostě byla jedna tělocvična a poperte se, víš co. Taký starý koše a nevím no. Tady fakt do toho dají ty peníze, aby ty studenti měli co nejvíc a mohli se co nejvíc naučit. Tady na té škole nemají žádný tabule na křídu, nic, prostě všechno interaktivní, všichni dostanou počítač, když nastoupí na školu, tak dostanou počítač, na kterým si děláte úkoly. Je to všechno úplně jako level vejš. Každopádně je to zkušenost a kdybyste někdy měli takovou možnost jít studovat do Ameriky, jak určitě běžte, je to prostě zkušenost, kterou nezapomenete a je to palba. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jak říkám, chtěl bych někdy natočit, jak to vypadá uvnitř. Myslím si, že by vás to mohlo zajímat. A jak tam vlastně probíhají hodiny, vysvětlím, jak tam mají obědy a taky všechno. Určitě mě sledují na Instagramu, tam vidíš celý můj život, nic zajímavého, ale já si myslím, že to je prostě v topu. Takže nezapomeň sledovat, zapni zvoneček, dej odebírat. Rozhodně dej odebírat, protože vás, co sleduje tyhle videa, tak třeba jenom 30% z vás má odběr, takže nezapomeň tam hodit odběr a asi u dalšího videa.